den, dámy a pánové, dovolte mi přivítat vás na tiskové konferenci jménem Ministerstva dopravy a konsorcia Vansy a Meridia u příležitosti zahájení dostavby dálnice D4 mezi Příbramí a Pískem. Jenom připomínám, že to je první úspěšně zahájený PPP projekt v České republice. Jsme velmi rádi, že mezi nás dorazil předseda vlády České republiky Andrej Babiš, francouzský velvyslanec pan Alexis de Tetter, které tímto srdečně vítám. A stejně tak bych chtěla přivítat ministra dopravy, místopředsedu vlády pana Karla Havlíčka, představitele Jihočeského a Středočeského kraje. Vítám tady starosty, vítám tady koncesionáře i zhotovitele stavby a ostatní vzácné hosty. Jenom krátce připomenu program. Nejdříve vystoupí tady na pódiu představitelé vlády, představitelé koncesionáře, zhotovitele. Potom bude následovat na poklepání na základní kámen, který se nachází venku asi 50 metrů tímhle směrem, potom vás navedu. A potom bude možnost protisk individuální rozhovory. Takže teď mi prosím dovolte pozvat na pódium předsedu vlády České republiky, pana Andreje Babiše, a tímto mu předávám slovo tady. Vaše místo. Takže dobrý den, dámy a pánové. Já jsem velice rád, že plníme další závazek naší vlády, programového prohlášení vlády. A tenhle PPP projekt, Public-Private Partnership, je tam doslova uveden. A co je strašně důležité, že my od vzniku České republiky mluvíme o PPP projektech, ale žádný jsme v minulosti neudělali, když tady byly ty pokusy D47 z roku 2002 a vojenská nemocnice z roku 2010. A ty projekty byly zrušeny z důvodu předražení a podezření z korupce. A ještě stát za ně vyplatil odstupné 625 a 140 milionů. A já bych chtěl tady všem poděkovat a hlavně panu ministru Havlíčkovi, protože on se zasadil svojí urputností tento projekt dotáhl do konce. A chtěl bych samozřejmě poděkovat i všem, kteří to podpořili. I opozici, i ve sněmovně, když pan Havlíček se zúčastnil a přesvědčoval jednotlivé politické strany, protože jsme potřebovali souhlas opozice, tak i opoziční strana, například ODS, to podpořila, i komunisti to podpořili, i náš koaliční partner. No, škoda, že Piráti a STAN nebyli pro, ale možno mají na to nějaké důvody. Je to skvělý projekt v tom, že konečně poprvé v České republice postaví dálnici privátní firma, která ji bude provozovat, a já myslím, že je důležité, že konečně máme tady takový dále projekt, a je tady pan Mátl, ředitel ŘSD, ředitelství silnic a dálnic, ale určitě má radost, i když je to konkurence, ale je dobré vidět i jak to dělají soukromé firmy, jak jim to jde, za jakých nákladů a jak to funguje. 32 kilometrů v kuse, to je snad nejdelší úsek, který tady byl, začal se stavět. A já mám z toho obrovskou radost a fakt je to skvělé, že se nám to povedlo. Já, když jsem se stal ministrem financí, jsem PPP projekty propagoval. I například ty Letňany. A pokud z tohoto místa můžu znovu jenom zopakovat nabídku panu primátorovi Hřibovi, že i ten vnitřní okruh jsme schopni zrealizovat formou PPP. I Hradec Králové Olomouc je skvělý úsek na PPP. Já jsem velký fanda těchto projektů a 1. října 2019 jsem organizoval seminář
a přišli ze zahraničí, z Norska, z Německa, protože tam staví PPP projekty, to znamená soukromá firma to postaví, my to provozujeme, teda my to užíváme a platíme za to později, to je velká výhoda, a dělají se ve světě i nemocnice. Administrativní budovy, německá vláda v Berlíně má takovéhle projekty, takže já doufám, že nezůstane od tohoto projektu jenom a že takovéhle projekty by se mohly zrealizovat další jakékoliv investice. A možná jednou přijde i na ty Letňany, které tak propagují, které mají obrovský smysl. Takže ještě jednou já děkuju všem. Je skvělé, že pandemie nás nedonutila škrtat. Naopak, my jsme jasně řekli, že se proinvestujeme z pandemie a chceme v tom pokračovat. Nikdy ŘSD a Správa železnic neměli takové rozpočty, jak za naší vlády. Příští rok v rozpočtu počítáme s 189 miliard. Toto jsou dvě největší naše firmy, státní firmy, které realizují tyto investice a dělají to skvěle a já skutečně všem velký dík za to, že se to povedlo a myslím si, že je to začátek a bez ohledu na to, kdo bude ve vládě po říjnových volbách, je důležité, aby se v takovýchto projektech pokračovalo. Tak ještě jedno velké díky všem. Já děkuji za slovo předsedovi vlády a poprosila bych o slovo velvyslance Francie, jeho excelence Alexis de Terter. A protože přicházíme do jiného jazyka, tak bych poprosila tlumočnici. Monsieur le premier. Monsieur le premier, est-ce que ça marche? Monsieur le premier ministre, monsieur le vice-premier ministre, cher monsieur le président de la région de Bohême du Sud, mesdames et messieurs les représentants de Vinci Highways, Meridiam, Viasalis et Eurovia, ladies and gentlemen, I will switch to English, unfortunately, but I'm very proud to be here today with the Prime Minister and the representatives of the consortium for this French-Czech public-private partnership. I'm really proud that a consortium of French companies has won this PPP, a first of a kind in the Czech Republic. This ceremony is an end and a starting point. It was a long process, and that's the end of this process to design and launch the call for tenders, to prepare the answers for the bid, to select the preferred bidder, and to finalize all the documents pertaining to the technical, economic, and financial aspects of the project. It is also the starting point of 4 years of public works, followed by 24 years of operation and maintenance. Dámy a pánové, vážený pane předsedo vlády, vážený pane ministře, drazí hosté, jsem velice hrdý na to, že se mohu zúčastnit této slavnostní příležitosti zahájení projektu PPP, prvního projektu tohoto typu v České republice. Tato slavnost je pro nás koncem začátečního období celého tohoto procesu. Procesu, který začal s definicí zadávacích podmínek, z výběrového řízení, potom pokračoval výběrem dodavatelů a poté, co byli dodavatelé vybráni, pokračoval vlastně odsouhlasením potřebné dokumentace, ať již technické, tak i finanční a také dokumentace týkající se budoucího provozu tohoto díla. Stojíme na začátku 24letého projektu, který dnešním dnem právě bude zahájen tou výstavbou této dálnice. I am more than sure that the French and Czech teams devoted to the project have the competences and the ambition to make this PPP a great success. All the partners have the same purpose, the achievement of the project.
It's a guarantee of success. This project for us is a win-win situation. It is new business for companies, jobs for workers, revenues and taxes for the Czech government, improved connectivity, and space planning for the people. Jsem si jist, že jak francouzský, tak český tým má velké stejné kompetence a stejné ambice. A právě tyto sdílené jejich kompetence a ambice směří k tomu, aby tento projekt byl úspěšný. Je to záruka toho, že tento projekt bude úspěšný a bude tím, čemu se angličtině říká win-win situation, to znamená situace, ze které vytěží prospěch všechny strany. Projekt přinese nové práci podnikům, nová pracovní místa, přinese další příjmy do státního rozpočtu, ale především zlepší a zvýší dopravní dostupnost těchto regionů při zachování všech nezbytných podmínek bezpečné a životnímu prostředí šetrné dopravy. Improved connectivity, but also sustainable mobility. The project foresees the building of 2 service stations equipped with infrastructure for charging electric and hybrid rechargeable vehicles. And in this path to a low carbon economy or to smart mobility, I would say that this also is another element where France can bring its expertise in the decarbonation of the energy mix. And I should say also that we have all the necessary offers to help the Czech Republic in this direction. This PPP must be a milestone for the Czech Republic, the first of a long series, paving the way for many new contracts between private companies and public authorities. I'm really much looking forward to the partnership. Many thanks, Mr. Prime Minister, Mr. Deputy Prime Minister, and all the members of the team. Good luck to the PPP. Takže tento projekt zlepší dopravní obslužnost, zajistí udržitelnou mobilitu a v rámci tohoto projektu budou také vybudovány na trase dálnice 2 obslužné stanice, 2 benzinové stanice, které zároveň budou poskytovat i možnost nabíjení elektromobilů a budou obsluhovat i hybridní automobily. Tímto způsobem vlastně přinášíme náš příspěvek k nízkouhlíkové ekonomice, o kterou Česká republika velice usiluje. Naše francouzské zkušenosti vám právě v tomto směru pomohou k dalšímu snížení uhlíkové stopy a věříme, že naše pomoc v tomto směru bude ku prospěchu všech. Těším se na vzájemnou spolupráci. Děkuji panu předsedovi vlády a panu ministru dopravy za dosavadní spolupráci a věřím, že bude i nadále úspěšně pokračovat. Merci, monsieur l'ambassadeur. Tak já poděkuji panu velvyslanci a teď bych poprosila o slovo místopředsedu vlády, ministra průmyslu a obchodu, ministra dopravy, pana Karla Havlíčka. Vážený pane premiére, vážený pane velvyslanče, vážení a milí hosté, přiznám se, že mi spadl kámen ze srdce. Když jsem nastupoval na rezort dopravy, tak jsem dostal 5 klíčových úkolů a tento, si troufám tvrdit, byl možná nejnáročnější. Prvním byl posílit financování, což se nám podařilo a z 80 miliardového rozpočtu jsme udělali 130 miliardový rozpočet a vytvořili jsme základnu i pro příští roky a příští vlády. Druhý je jasný, dokončit D1 a snad mohu prohlásit to, že o víkendu 2. až 3. 10. budou všechny stavební práce ukončeny. Třetí byl právě tento projekt. Čtvrtý byl zahájení procesu vysokorychlostních tratí tak, aby se 25 mohlo kopnout do země. I to se nám podařilo. A pátý, ten ještě dotahujeme, je plavební stupeň Děčín. V nejbližších dnech to půjde na vládu. Tímhle projektem jsme dokázali podle mého názoru
přesvědčit i část veřejnosti, i těch, kteří byli proti tomu, že to smysl má. Protože se nám covidu navzdory, a z toho jsem měl největší obavu, podařilo vysoutěžit opravdu kvalitního koncesionáře. Z začátku jich bylo více v té soutěži, naposledy tam byly dva, oba dva byly velmi kvalitní a to, že zvítězilo toto konzorcium, je z mého pohledu možná to nejdůležitější. Je to záruka toho, že se bude dařit takovýto projekt dotáhnout a že se stane inspirací pro ostatní projekty. Vyšlo to i finančně. My jsme měli režim, respektive strop 24 miliard korun. Podařilo se nám to vysoutěžit za 17,8 miliardy korun. Důležitá věc je ta, že zde bude enormní tlak na kvalitu, což už je dáno logicky tím modelem toho, já tomu říkám v uvozovkách, operativního leasingu. A současně tím odlehčujeme trochu ředitelství silnic a dálnic, které se může soustředit na další projekty, kterých je obrovské množství. Ve finále, a to je taky třeba říct, v dané chvíli je to i posílení, respektive ulehčení našemu rozpočtu, byť to samozřejmě v čase musíme zaplatit. Ale to nebylo tím primárním důvodem. Takže ze všech těchto úhledů, úhlu pohledu zde máme, podle mého názoru, inspiraci do budoucna. A musíme v tom pokračovat. Nejenom proto, že může být hůře ve smyslu toho, že nebude třeba v budoucnu tolik peněz na dopravní investice, ale i ve smyslu toho, že se to musíme naučit. Ruku na srdce, neuměli jsme to dělat. Toto je pro nás zatěžkávací zkouška, je dobře, že to děláme s validním zahraničním partnerem a že se to skutečně naučíme, přičemž další stavby se vysloveně nabízí. D35, ale rozhodně bychom si neměli nechat uniknout financování touto formou i vysokorychlostní tratě. V roce 2025 začínáme budovat, bude to extrémně náročné na financování a právě PPP projekty, které v zahraničí se dělají skutečně touto formou, jsou obrovskou výzvou. Do té doby bychom všechno měli odchytat a v tuto chvíli už je třeba přemýšlet i tímhle způsobem. No a třetí možná trasa nebo třetí možná cesta investice by mohl být i projekt D3, byť ten bude velmi náročný, myslím tímto posázavý, ze kterého určitě nechceme cuknout. To je to další cesta směrem na jih Čech. Děkuji moc kráčem, kteří na tom participovali. Děkuji všem těm, kteří se i zúčastnili toho výběrového řízení a budu se těšit, že se vše podaří zdárně, tak jak jsme si všichni dali do cílu. Děkuji moc krát. Děkuji místopředsedovi vlády a poprosila bych o slovo hejtmana Jihočeského kraje, pana Martina Kubu. Vážený pane premiére, pane vicepremiére, vážení hosté, dámy a pánové, já myslím, že velkou část toho předem řekli moji předřečníci. Pro nás jako Jihočeský kraj je strašně důležité, že tahle ta stavba vzniká. My jsme ji podporovali a jsem rád, že ji podporovali i naši kolegové nebo moji kolegové z ODS v poslanecké sněmovně. Jsem totiž přesvědčen, v jižních Čechách se to snažíme tak dělat, že na infrastrukturních stavbách prostě nemůže fungovat střed opozice a koalice, že se prostě musíme domluvit na tom, do jakých těch investic nebo do jakých těch prioritních oblastí investujeme, protože pokud na tomhle tom vzniká souboj mezi vládou a opozicí, tak to ještě při těch složitých povolovacích procesech, které v České republice máme, končí tak, že se na ty dálnice, silnice a obchvaty čeká prostě desítky let. Každý kilometr, dá se říct, že u nás každý metr té dálnice vede k rozvoji těch regionů, kde se postaví, tak vidíte, jak se najednou zkrátí ty časy, jak najednou z Českých Budějovic nejste v Praze za 2 hodiny, ale pokud by vedla až do Českých Budějovic, tak tam jste za 3/4 hodiny, což je pro ten pohyb těch lidí, tu konektivitu a celý ten život v tom regionu extrémně důležité. Takže chci poděkovat vládě a tvrdím, že v tomhle tom skutečně se nemůžeme o nic přetahovat za to, že ten projekt vznikl. Jsem rád, že my z Jihočeského kraje budeme u toho a slibuji maximální spolupráci a podporu tohoto projektu a myslím, že je zbytečné se zdržovat dalšími řečmi a pojďme stavět. Děkuji. Teď bych poprosila o slovo prvního náměstka hejtmanky Středočeského kraje pro oblast silniční infrastruktury, pana Martina Kupku. Vážený pane premiére, jeho excelence, pane velvyslanče, vážení senátoři, vážené paní starostky, páni starostové,
Střední Čechy patří mezi jednoznačně nejzatíženější regiony dopravou. Když chcete po České republice někam dojet, tak prostě Střední Čechy neminete. Proto pro nás každá nová komunikace není jenom záležitost přidané hodnoty a dalšího rozvoje, ale fakticky je to i věc holého přežití. Proto to samozřejmě velmi vítám. Těším se také na to, že nová dálnice zpřístupní mnoha lidem krásné údolí Vltavy i krásné Brdy, ale mám také jedno velké přání, prosbu pro koncesionáře. Prosím, zvládněte to co nejlépe, co nejkratším čase a co nejvyšší kvalitě, protože dobře zvládnutý PPP projekt zároveň otevře cestu v České republice dalším podobným projektům a také posílí důvěru v to, a to je možná klíčové slovo i pro pana prezidenta Hospodářské komory, posílí důvěru v to, že pokud se podílí soukromý kapitál na důležitém státním projektu, není to podezřelé, ale naopak je to důležité a dobré. To bych si přál, aby se tady ukázalo, aby to opravdu otevřelo cestu dalším PPP projektům a přeji vám mnoho síly, energie a té nezbytné pečlivosti i na samotné stavbě a mnohokrát díky, že to dneska může začít. Děkuji. Nyní poprosím o slovo výkonnou viceprezidentku Vansi Concessions a prezidentku Vansi Highways, paní Belén Marcos, a poprosím znovu o překlad. Good morning, Mr. Prime Minister, Vice Prime Minister, Mr. Ambassador. I am very proud to be here today to launch with you all Via Salis, the first highway PPP project in the Czech Republic. Dobrý den, vážený pane premiére, vážený pane ministře, vážený pane velvyslanče, senátoři a všichni hosté. Jsem velice hrdá na to, že zde dnes s vámi všemi mohu zahájit Via Salis, první dálniční PPP projekt v České republice. This is the first for your country, but it's the first for us too. This project is Vinci Concessions' first project in the Czech Republic. And I want to start by thanking the Czech government for their trust and confidence in us. Toto je první takovýto projekt pro vaši zemi, ale je to také první takovýto projekt pro nás. Via Salis je první projekt Vinci Concessions a Vinci Highways v České republice. A já bych tímto chtěla poděkovat, nebo chtěla bych začít poděkováním české vládě za důvěru, kterou nám dala. I can assure you that we will be a sound and committed partner in this new project. We will build on our international experience as a leading world player in the motorway concessions, with more than 4,000 kilometers network of highways around the world in 16 different countries. V tomto novém projektu chceme být a budeme spolehlivým partnerem. Budeme stavět na našich zkušenostech jako předního světového hráče v oblasti dálničních koncesí, který vybudoval a provozuje síť dálnic o délce více než 4000 kilometrů v 16 zemích světa. This is our new project in the Czech Republic, but we are not new to the region. We are the leading highway concessionaire in Germany, where we operate 4 highway PPP projects, including the A7 highway, where we're working in the construction on the projects, we're doing the operations on the existing highway. Je to náš první projekt v České republice, ale ve vašem regionu nejsme zcela noví. Jsme předním dálničním koncesionářem v Německu, kde jsme získali a neustále obnovujeme důvěru německých veřejných orgánů v různých PPP projektech, včetně dálnice A7-2, kde v současné době provádíme rozsáhlé práce a současně tuto dálnici provozujeme a denně obsluhujeme až 70 000 vozidel. In Slovakia, together with Meridiam, we are the concessionaire of the R1 expressway, which is very similar to Via Salis. We designed, built, operate and maintain 3 motorway sections totaling 52 kilometers. One of the objectives of that highway was to improve road safety, and I can say that today the number of fatalities have dropped by more than 90%. Na Slovensku jsme spolu s Meridianem koncesionářem rychlostní silnice R1, což je další ukázka naší spolupráce. Silnice R1 se velice podobá projektu Via Salis,
kde jsme také projektovali, stavěli a financovali provoz a v současné době udržujeme 3 dálniční úseky v tomto regionu. Celkově jsme zde vybudovali 52 km rychlostní silnice. Jedním z cílů tohoto projektu bylo také zlepšit bezpečnost silničního provozu a skutečně se nám podařilo dosáhnout toho, že počet úmrtí na této silnici klesl o více než 90%. The positive experience of these European projects proves the value of the cooperation between the public and the private sectors, and they are also good examples of successful partnerships like the ones we have here with Vinci Concessions, Vinci Highways, Meridiam and Eurovia. That is the same team that will be delivering this project. Pozitivní zkušenosti z těchto evropských PPP projektů prokazují užitečnost spolupráce mezi veřejným a soukromým sektorem. A tyto příklady jsou také důkazem úspěšného partnerství mezi Vinci Concessions, Vinci Highways, Meridiam a naší dceřinou společnosti Vinci Europia. Teda tím jedná se o ten tým, který nyní mobilizuje všechny své síly pro to, aby tento projekt Villa Salis byl úspěšným projektem. My message today is that I will ensure that we put all this know-how and experience at work to make Villa Salis a success. We will meet your expectations. Together we will create a landmark for future PPP projects in the Czech Republic. Mým dnešním sdělením je, že využijeme veškeré naše know-how a zkušenosti pro to, aby Via Salis byla úspěšná. Splníme vaše očekávání a společně vytvoříme pozitivní odkaz pro budoucí PPP projekty v České republice. Děkuji vám. Děkuji, nyní poprosím o slova Davida Delgada Romera, partnera Meridiam, ředitele pro severní, střední a východní Evropu. Thank you. Prime Minister, Vice Prime Minister, Ambassador and representatives of the region, thank you for all of you, thank you for being here. I'm really thankful for being here today in front of you because this means that we have gone through a long period of preparation of this moment. I can highlight 3 phases within this process. The first one was the preparation before the ministry took the decision to launch the procurement of this project. We know it was not an easy decision, and we are thankful because this decision was taken thanks to the collaboration of a lot of professionals in the country that were supporting this mean of procurement. Pane premiére, pane ministře, pane velvyslanče, zástupci regionu, děkuji za příležitost být zde dneska s vámi. Jsem vděčen za tuto příležitost, protože ten dnešní den znamená, že máme za sebou dlouhé období příprav, které se stávalo ze 3 fází. První fází bylo období, než se vláda rozhodla pustit se do tohoto projektu a tento projekt spustit, za což tedy děkujeme za veškerou spolupráci všem lidem, kteří se těchto příprav zúčastnili. In the second phase, I need to thank the efforts that the ministry put in place to make this procurement process, a first time in Czech Republic, a great success. And we know that the efforts at the ministry were very high, and we are thankful for being able to pass this phase together with them. Druhou etapou byla vlastně etapa, kdy ministerstvo provádělo již samotný ten výběrový proces a ten proces skončil úspěšně, takže víme, že na straně ministerstva bylo vyloženo velké úsilí, za které také bych chtěl poděkovat. The third phase, the last one of these 3 that I was mentioning, was completing the financing that we succeeded to close some months ago. And it is also a big, great innovation that we are bringing this type of private financing for public infrastructure in Czech Republic. And for this, I want to thank all the teams of the consortium that were putting all their efforts to bring this to the reality, but also to the members of the financing community in Czech Republic that allow us to bring this innovation to the country. A třetí etapou byla etapa
uzavření financí nebo dohod o financování tohoto projektu, k čemuž došlo před několika měsíci. V tomto směru je tento projekt také inovativní právě díky svému způsobu financování. Takže bych chtěl poděkovat celému týmu konsorcia a také celému finanční komunitě České republiky za to, že tato jednání dovedla do úspěšného konce a v současné době jsme schopni tento projekt profinancovat. And as the ambassador was saying, we start now a new phase for the construction, and in 4 years we will hopefully start a new phase with the operation of this highway by Via Salis. Now we hope that these new phases continue with the same level of innovation, respect of the environment and of the people surrounding the works, in the same way bringing innovation as we did with the financing and the procurement in the previous phases. A nyní se nacházíme na počátku dalších nových fází, kdy ta první bude trvat 4 roky a po 4 letech bude zahájena fáze provozu této nové dálnice. Věříme, že tyto nové fáze budou probíhat stejně úspěšně jako ty předchozí, kdy tedy zde bude realizováno mnoho inovací, jak technických, tak bude velká pozornost věnována ochraně životního prostředí a také vlastně lidem, kteří žijí v okolí nebo kterých se této dálnice dotkne. A to tedy bude všechno doprovázeno těmi inovacemi v oblasti financování. Thank you very much, and we hope to have the opportunity to have new projects to be procured under this mode, so we can continue bringing foreign investment to Czech Republic. Takže děkuji moc krát za tuto příležitost, abychom mohli České republice předat vše, co můžeme, veškeré naše znalosti a dovednosti. Děkuji. Thank you. Děkuji. Nyní bych pozvala na pódium generálního ředitele společného podniku Vansi a Meridiam, generálního ředitele Via Salis, pana Kristiana Bigerta. Good day. I will still speak in English. Tak nyní přejdu již na angličtinu. Dear Prime Minister, your Vice Prime Minister, your Excellency, the Ambassador of France. Vážený pane premiére, pane vicepremiére, pane velvyslanče, přátelé. As you probably know, the place where we are now is not far from one of the oldest commercial roads which headed in the medieval times from Prague to Passau. It was called in Latin Via Salis. In Czech, Solná Stezka. We may call it the predecessor of our new D4 highway. Jak pravděpodobně víte, místo, kde se nyní nacházíme, je nedaleko od jedné z nejstarších obchodních cest, která ve středověku vedla z Prahy do Pasova. Latinsky se jí říkalo Via Salis, česky Solná stezka. Můžeme ji nazvat předchůdkyní naší nové dálnice D4. That is one of the reasons why we have chosen this name for the project and for the concession company. It brings back to mind the importance of this road from Prague down to Passau, down to Salzburg in Austria, and also reminds us a bit that in winter we may need some salt to keep your highway for the users safe. To je jeden z důvodů, proč jsme pro projekt a pro koncesionářskou společnost vybrali právě tento název. Tento název nám připomíná význam této cesty z Prahy do Passova, dále do Salzburgu, jak v minulosti, tak i dnes. Ale také nám připomíná, že v zimě možná budeme potřebovat trochu soli, abychom zajistili bezpečnost silnice pro řidiče. Now let me speak about the three letters PPP, Public Private Partnership, which is very important for us. And I think that the word partnership is a key success factor to this project. A nyní se tedy podívejme na tu zkratku PPP, což je zkratka pro partnerství veřejného a soukromého sektoru. A myslím si, že slovo partnerství je klíčovým faktorem úspěchu tohoto projektu. The success of this project will depend on the experience each partner brings to the table and is up to us to find the right dialogue with everybody involved in it.
We are embracing the idea to enter into a positive and constructive dialogue and to exchange with those who live here and who will be impacted by our activities during construction. It will also be those who will benefit greatly once the enhanced mobility and quality of road services will come into play and construction is finished. Úspěch tohoto projektu bude záviset na zkušenostech, které sebou každý partner přináší, a je na nás, abychom mezi všemi partnery našli ten správný dialog. My věříme v myšlenku pozitivního a konstruktivního dialogu a součinnosti s těmi, kteří zde žijí a kteří budou během výstavby ovlivněni našimi aktivitami. Oni budou také těmi, kdo budou nejvíce těžit z větší mobility a kvality silničních služeb, jakmile ta stavba bude za námi. In this partnership, would also like to mention the team of the Ministry of Transport, the SFDI, and the RSD, JZD, who all did a great and admirable job in preparing the project and offer us an everyday support and an important partner for the next years to come. V tomto partnerství bych také chtěl zmínit tým Ministerstva dopravy, Státního fondu dopravní infrastruktury a Ředitelství silnic a dálnic, kteří při přípravě tohoto projektu odvedli skvělou a obdivuhodnou práci a pro nás jsou každodenní podporou a důležitým partnerem a věřím, že budou i nadále během realizace tohoto projektu. With this, I would like to wish us a successful start of the project and I'm looking forward to exchanging with all of you who are interested in the time to come on our journey on the salt trail of Via Salis. Děkuji. Tímto bych chtěl všem popřát úspěšné zahájení projektu a těším se na spolupráci se všemi z vás, kteří si takovouto spolupráci budou přát během naší nadcházející cesty po solné stezce Via Salis. Děkuji vám. Děkuji. Děkuji. Sérii řečníků nám zakončí předseda představenstva a generální ředitel společnosti Eurovia CS, pan Martin Borovka, kterého bych ráda pozvala na pódium. Vážený pane premiére, pane ministře, pane velvyslanče, dámy a pánové, i za mě a za stavební skupinu Eurovia, která celý projekt bude realizovat a stavět, hezký den. Mám pro vás jednu pozitivní zprávu. Podle scénáře už jsem poslední a nebude to bez překladu. Pro ty, co se potí stejně jako já. Dovolte mi vlastně předtím, než vyjedou stavební stroje na tuto stavbu, která se nachází nedaleko od nás, tam říci, že mnoho takzvané skryté práce už je odpracováno. Někteří předřečníci o tom předtím mluvili, je to zejména získání územního povolení, stavebního rozhodnutí, případně výkup nutných pozemků a tam zbývá velké poděkování zejména zaměstnancům Ředitelství silnic a dálnic. Zároveň bych chtěl poděkovat i Ministerstvu dopravy za tříletý férový dialog, neboli veřejný tender formou soutěžního dialogu. Děkuji obou ministrům, jak Karlovi Havlíčkovi, tak jeho předchozímu ministrovi Danu Ťokovi, že ten projekt na něm intenzivně pracovali. A samozřejmě nemůžu zapomenout na sekčního šéfa Martina Janečka, který svou energií a entuziasmem ten projekt také tlačil dopředu. Není žádným tajemstvím, že uskupení Meridiam, Vánci a Eurovia už mají na území bývalého Československa jeden velmi úspěšný projekt. Je to stavba dálnice mezi Nitrou a Banskou Bystricou, 52 kilometrů, která zdárně funguje na Slovensku pro slovenské občany již 10 let. Já věřím v týmovou práci, tým se velmi rychle intenzivně skládá a doskládává a je to tým odborníků a pokud se ten tým sladí, protože dopravně inženýrské dílo bez sladění všech odborníků nespěje k úspěchu, tak si myslím, že není nic jiného, než že tento projekt musí uspět. Za stavební skupinu Eurovia bude projektovně řídit naše dceřiná společnost Divia, ale s absolutní a maximální podporou vší celé velikosti stavební skupiny Eurovia v České republice a jejich 3000 zaměstnanců. Myslím si, a chci tady z toho místa slíbit, o tom, že takto významné dopravní inženýrské dílo se nestane bez toho, aby bylo trošku hluku a trošku prachu. Za mě jako za dodavatele stavební prací slibuji, že proto uděláme maximum, aby jsme tento vliv na občany minimalizovali, ale myslím si, že v té chvíli, kdy odkloníme od dotčených obcí po zprovozní dálnice D4 od
od dálnice D4 odkloníme transitní dopravu, tak občané obrněných měst a obcí určitě z toho budou mít velký, velký benefit. Za mě přeju, aby stavba proběhla hladce. Samozřejmě všichni víte, že bezpečnost práce je pro nás prioritou, takže žádné pracovní úrazy. A protože stavba se velmi intenzivně a často dotýká i provozovaných silnic, tak bych požádal řidiče o obezřetnost, když míjí naše pracovníky nebo pracovníky koncesionáře. Já se těším v roce 2024 osobně, kdy bude stavba dokončena, ať jsme v jakékoliv pozici na setkání u střihání pásky, a v této zvláštní době všem přeju hlavně hodně zdraví a rozumnou mysl. Děkuji. Tak já děkuji všem vystupujícím i vám, že jste to zvládli v tomhle teple, a tak se přesuneme ven. Je to asi 30 metrů tady doprava, kde na nás čeká kámen.